Čau, já jsem Seneček 11 z KingKeeper.cz a já vás vítám u dalšího let's play na hru Crysis 3. A tento let's play je již třetí. Takže se dáme rovnou do toho. Načítání jasně. Zatím načnu tady. Enerčák. Libovej. Novej rockstar, novej druh. Jsem rád, že jsem ho nenašel prodávat. Libový. Hej, ten je libovej. Ten doporučuju. Super Sours. Takhle vypadá. Welcome to our humble abode. So they're always on our tail. We have to move around like nomads. Budu víc naspeedovaný aspoň na tyhle spady. Tak jdeme na to. Co pak se děje? To je prý asi nějaká základna, co? Look at the modifications, Michael. Is it Seth? Cell? Is it even human? Have we been sacrificing good people for that mutation? Look. This is not just a suit, Michael. Claire. 5 months now we've been here. The balance of asymmetrical warfare favors us less every day. This was meant to be our Normandy. But alas, here we are in hiding. We nibble here, we nibble there, but we can't turn the tide, we can't build momentum. We need a game changer. Major Lawrence Barnes. The Prophet. Karl-Ernst Rasch. At your service. Rasch, I remember you. Hold still, please. Co dělá? DNA. Human. Seth. Synthetic. Incredible. I can't get a read on you. Oh. Come now, Lawrence. What did you expect? I designed your suit, my dear fellow. Of course, it can't get a read on me. Claire's right. You know about the risk. So much power, but volatile and willful. Frankishness. Tell me, did Michael brief you on our plans? I'll brief him when we move out, sir. It's brilliant, boss. This will cripple Cell for good. The situation is far worse than any of you can imagine. I have visions, glimpses of... We will take the fight to Cell. Shut down that energy nexus and end all this. Or whatever they're doing will bring about the extinction of all life on this planet. Remember that. You sound quite prophetic. Is that intentional? It's very apropos. Now, let's go save the species. Shall we? Right then. Let's move out. Jo. Jdeme. No tak jdem, ne. Co ti tady děláš? Ale co pak to máme? Ej, co děláš? Jo, šípy, dobrý, libovka. This way. To jsou přátelský helikoptéry.
Já se bych se měl taky sklonit, co? 500 megawatts feeding straight into Cell's high altitude defense system. Ok, jdeme. A mě nenápadně. O, příroda. Libový. Ej, kam jsi zmizel? Kam jsi zmizel? Tady nahoru? Asi jo, no, tak jo. No a co jako? Tak se rozhodni, jdeme tudy? Asi jo, vypadá to tak, dobře. Dobře, dobře. Cell's core defenses are out cold. They can't switch power from System X? It's not on the same grid. Explain this to me. Why a dam when they have an infinite power source in System X? Redundancy? Or maybe there's something about System X that scares them. Dobře, jdeme na místo učení. Sam? Kudy? Skočíme dolů? Asi ne co, tak dobře, půjdeme to asi tudy. Bude asi lepší. Ale další náboje. Takže máme plný, jo, dobře, dobře, dobře. Oho, kanistr. Kanistr. No tak, jdeme na to. To si věříš, kámo, to si věříš. Ho, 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 ho. Ale kámo, já bych to dal hned, víš co? Neměl, musel bys s tím mít takovou práci, ale dobře, víš, ještě taky něco udělat, tak OK. Ale tak spadni už tam, no jasně, skoč tam, jasně. Bude to fungovat? Nespadne to s náma? To je taky možnost. Ale ty první, dáme ti přednost. No věš? Věš, nebo tě odstřelím. No dobře, tak ne, no. To kros. Byl to dobrý nápad? Já říkal, ať jde první. No, nebuď si tím tak jistý. OK, Romeo 1, this is Romeo Actual. I'm assuming control. I need a direct link to the nanosuit's visual output. Over. Roger that. But only. Helikoptéra. Ty nás neuviděj. Určitě. Velitel Cell. Jau. Tak to jsou nepřátelé. Krosu. Dobře. Ečko, hej. Co děláš? Neviděj. Nevidíte. Kde jsi? Kde jste, hoši? Ah, neviditelný. Aho, hoši, nevidíte mě? Ale já vás taky ne, což je nevýhoda. Přitom nejste neviditelný. Jenže já vás prostě nevidím, protože jste někde scho... Ah, tady. Další ze sviní. Svině Cell. Svině Cell 2. Další svině, někde? Tady, ty krás, taký jumpy. Měl si střílet rychlejc. Aha. Uaha. Další? Jo, tady ještě, jo. OK. Ha, libový luk. To je, tomu se říká luk, tohleto. Lepší než v tom Priderovi. Tam nahoru, jo, a jak tam jako... Ty krása, si tě nevším. A vyzdává se, že ty mě taky nejak. Ten pocit, když vás chce někdo zabít a vy nevíte, kde je, protože jste neviditelnil. To se stává každý den, že jo? Ej, ej, sejmu. Chtěl by to. Že kritická úroveň zdraví, tak se znevítelníme, jasně. Ej, ej, ej. Kde pak je další na řadě?
Jo, ty jsi tady i... Bez munice? Super. Dobře, změníme duch munice. Například... Termin. Termitová? Termitová, ok. Termitová. Good luck. Oh, ten zvuk nebyl moc příjemný. Hlavně pro něj asi ne. Jo, tady! Ty krásu. Dobrý. Splintujem. Další na řadě? Jo, tady ještě do. Ej. Přežil? Nepřežil, zdá se. Přežil? Jsi tady schoval? To je svině. Teď... Co? Hele, tak to bylo nevychytaný. Já jsem dával moc soustředil na střílení a jsem se nedíval nějak jako... Kde to jsme najednou? Jdeme dobře? Asi jo. Tudy. Ej. Kašlem na ně. A je. Odstřelíme všechny prostě. Granát! Granáty! Ale dobrý, no, dobrý. Kritická úroveň zdraví, to není moc dobrý. Neviditelníme se. Bude lepší. Přes řeku tady nenápadně. A bez energie, super. Tak dobře. Ej, sejmu tě! Ej, zdržel jsem se, ok. Dobře. Nikdo nás nevidí. Subject, jo, já jsem subject, jo. Ej, já nemám energii. Neviditelná, neviditelná. To bychom se toto měli hacknout, co? A nebo takhle, to je taky možné. To kráso, to bylo inteligentní. Hej, to musíme víc to vychytávat, víš co? Hm. Teď už seriózně. Teď už velmi seriózně. Ale co je tohle? Hoho, semafory. Zarostly semafory. Kde pak je ten kapitán? Tenhle? Vypadá to. Strom? Proč scházíte strom? Proč scházíte strom? Chudák strom? Co vám udělal? Ne! Bomba! Další na řadě? Kdo je na další na řadě? Málo energie, to není dobrý. Další strom! Škoda stromu, tyjo! Co vám ty stromy dělají? Ale dobrý, klídek, klídek. Všechno ne, stačí nám jenom neviditelnost. Neviditelnost říkám, že nám jenom stačí, nevadí. Použijem tohle, to kde? Tady jo. Ale já jsem tě skoro neviděl. Spíš vůbec. Další, další, další. Hej. Jo, bez munice, ok, dobře, změníme. Změníme styl munice. Ty krásu. To je vychytaný. Ej, co děláš? Dobře. Zas jumping. Další na řadě. Zneviditelníme se, ať nás nevidějí. Ale chtěl by to jiný druh nábojů. Jo, s elektromagnetickým vláknem, nebo jak se to jmenuje. Ty jsou libový. Ty krásu. Ten se už pařil. Mírně. Jenom mírně. Jen se tak připekl. Takže teď má tu takovou křupovou kurčičku. Fuj. Jdeme dál. Nikde nikdo? Nebo aspoň po nás nikdo nestřílí, protože jsme neviditelní, teď už nejsme. To není dobrý. To není vůbec dobrý. Dobře, už teď už jsme neviditelní, ok. Nikde nikdo opět. Tady jsou někde určitě. Kde jste hoši? Tam někde bude. Nejdřív odděláme tuhle tu stranu. Tak bude určitě poskvávaný.
Kde jste? Nikde? Nikdo? Ne jo. Ale tady musíte být. Ne jo. Dobře, tak to budou na té druhé straně. To byste se předtím asi nějak zalezli. A, tamhle. Znevidělníme se. A? Teď to hacknem, hacknem to. Ej, co děláš, já už jsem to zase nepamatuji. Jak se přepínají ty prejle, ty jo? Kde je? Ty krásu laser. Dobrý vědět. Malo energie, super. To je dobrý. No, doktor, dej se, budem krajit chvilku. Tak, a teďkon. Hele, to je blbý, já totiž nevím už jak se... Hej, teď se děláš trendu, já jsem totiž to teďkon takovou trošku delší dobu nehrál, takže... Já jsem úplně zapomněl, jak se dává... to bude v tomhle asi, co? Jo, tady. Bčkem, jo, Bčkem, tak to řeknu rovnou, ne. Bčkem. Dobře, hacknem. Hacknem, jasně, hacknem. Přesuň se blíže k cíli, proč? Jo, už můžem. Rychle, než nás uvidí. Libový. Aha, to jsme vychytali, tam je další něco, co by se dalo hacknout. Video? Jaký video? Hej, dáme si nanovizi. To krásno. Hej, já chci ale zbraní, víš co? To. Ať tady víc vidíme. To nám bude hned jasný. Tadyhle někdo? Tadle. Hej. Teď jsem tě viděl. Co děláš? Kde je ta svině? Ua, dobře. Ej. Co děláte? Asi zkám se. Ty kráso, to ne! Ty kráso, to jsem si měl identifikovat nejdřív. Dělej. Nope. To bylo nevychytené. Aspoň víme, co se nemá dělat. Kde to jsme zase? To jsme zase tady? Já vím, v Crysis se nejsem úplně... To, víte co, to se musím trošku procvičit, protože Crysis se jsem žádný předchozí díly ani nehrál, ale... To se vychytá, víte co. Ej, co děláš? Se neumím ani trefit? Hej, ale to jsem se trefil. Není na plýtvání šípů. Jak nevědí, odkaď to je ten nejlepší, to. Ještě další? Tady. Další ne? Asi ne. Co když jsme zapli zrovna termovizi? Protože ona nám to dost vychytá. Ale ta neviditelnost je dost důležitá, já vím. Protože nejlepší je prostě někam si stoupnout z neviditelnice a potom je prostě postřílet. To je prostě nejlepší. Už nemáme tuhle munici, dáme si zase ty elektro, ty magnetický. Je tu někdo? Že jsme si dali zrovna termovizi. Nanovizi teda, ne termovizi, ale nanovizi, dobře. Malé energie. Dobrý, no. To chce více energie. Kde pak? Tadyhle na nás někdo. Tady. Tady běžej, hoši. Co si myslíte? Na co to si jako tak věříte, nebo to? No jasně, to zase nemáme tu. Dej, to. Pryč. Dobrý. To by bylo. Ale my si změníme. Jo, tříštivá hlavice. Hoši, je po vás. Ty kráso. Další, na řadě. Jdu si pro něj. Kde jsi? Teď jsem tě tu viděl, ty jsi někam zdrhnul.
tělo tu nikde nevidím, takže tady musíš někde být ještě. Ale tady vidím zbraň. To je podezřelý. Možná tělo už zmizelo. Záhadně se vypařilo. To je docela možný. Ale tady. Aha, to je nejlepší, když nevíš. Nevíš, kde jsme. Oh, teď jsem se měl trošku jako od sebe dál, víte, co to jsem to měl použít. Nevadí. Tady další. Nevíš o nás. Tady další, to. Trošku dál, víte co? Hej. To zase nemáme munici? Jdete si srandu? Dobře, tak použijeme zase, hele, už máme tuhle. Klasickou. Kde jsi? Hej, kde jsi? Jsem tě tu viděl, ha. Ohoho. Dobře, já si beru... nápadně. Už nás nevidíš. Použijeme normální zbraň. Ale možná bychom si měli nasadit nějaký takový ty vylepšení. Jo, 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 jo. Tohle je zaměřovač. Už kopička. To chce... ne, ne. Waha. Nevidí nás. Malé energie, super. Dobrý vědět. Hele, my si chceme v klidu tadyhle, víte co, nasadit. Tohle ne, tohle... jo, dáme si tlumit skválně. A teďkon. Hej, tak to bude libový. Neviditelný sniper. To mi připadlo na Planet Side. Ta. Ty krásu. Sice to není sniperka, to nevadí. To neznamená, že by to nemělo mít dobrý dostřel. Tak. Ještě do toho nanovizi a bylo by to úplně libový. Tady. Ej. To není dobrý. Dobrý. Tak, kde pak je další? Kdo pak je další? Ua. Jdem sem. Když se schováme. Tady někde blízko. Blízko. Ale vysílačka tě prozradila. A možná nejenom ta. Bacha na ten strom! Zničíš se se stromy! Jak to je blbý, tady ničí stromy. Kritická úroveň zdraví, to není dobrý. Hej! Jo, takhle ty jo. Dobrý, hele, dobrý, v pohodě. Nemusíš se ničeho bát. Já akorát si tadyhle trošku to hacknu, víš co? Bčkem. Tak, hacknem, hacknem, zase opět hacknem. Tak. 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 Dobrý. To můžeme zavřít a... akorát teďka si musíme dát bacha, protože tadyhle někde... ještě nemáme energii, to je dobrý, no, super. Ty krásu, odkaď to bylo. Takže, teďko vychytáme, protože dáme si ještě nanovizi. Tak. A kde pak je? Kde pak ten někdo je? Hej, jo jasně, až tak je to vychytený. Hej, kde je? Malé energie, to není dobrý. A já ti vůbec nevidím, kámo. Ale ty z mě zřejmě jo, takže budeš někde nahoře. Tu krásu, aha, tady. Dobrý. Hele, děláš si srandu, ty jo. Já vím, je to nevychytaný. Ach jo. Co když jsme to? No jasně. Neviditelně prostě odejdem pryč. Kašlem na ně. To nemusíme možná sejmout. Možná. A něco mi říká, že nás si nás všimli. OK, tak to není dobrý. Hele, špatnej hod, hoši. Ej. Hele, zase si vezmem tam tu. Zbraň ten nej... co? Co nechtěl? Tohle. A libovej zaměřovač a tlumič taky, ať nás neslyšej. Vystrž hlavu.
Hlavně neřvěte při tom, hoši. Nebo aspoň moc ne. Aby jako víte co. Ej. Tak, teď to vychytáme. Kde je další na řadě? Libovka. Tady už nikdo, co? Dobře, takhle teď už to vych... Hele, veverky! Veverky! Hej, ty jsou vymakaný. No, veverky, no, no, no. Dobře, jdeme dál. Kašlem na veverky, jdem dál. Teď máme jiný věci na práci. Libovi? Jde se dál. Teď už to bude vychytaný určitě. Musí. Co? To jsem... To head, ty jsi přešel headshot? No dobře. Hele, hele, hele. Ho, ho, ho. Nejasi, tyjo. Jo, to nám už došlo energie, super. Teď ne. Ne. Hele, ale no tak. Ach jo. Já jsem mluvám, že tolik failíme, ty, ale já... Prostě... Víte co, já jsem to dlouho nehrál zase a... Teď už. Musím si napít víc. No jasně, ty krásu, já jsem si měl dát. Co to bylo tohle? To bylo fakt vychytaný to. Hele, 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 hele. Já to vidím, že si dáme... Jasně. Já změnili jsme si obtížnost na nejlehčí, protože už mě to štve a my si to chceme užít a ne pořád umírat. A já jsem v tadyhle, já jsem v Crysis celkem nováček, takže to bude asi nejlepší. Hej. Libovka, tak, to by bylo. Přebij si zrovna. Jak jsme na tom s výbavou? Libový. A myslím si, že ten zaměřovat, teda, že ten tlumič si asi můžeme vypnout, protože ono stejně nás hned pozorujou nejspíš, takže to je zbytečný. Neviditelnost si taky dát hned, nemusíme to vrčkáme, až nás uvidějí. Tak si... Teď třeba. Jo, tady nahoře dokonce. To je svině. Teď už nás určitě viděli. Ohoho. Hele, tak si klikneme. Ať to jako víte co, ať to víc chytáme. Chce lepší optiku na tohle, jo. Ale dobrý, streamuli jsme ho. Ej, to nebyl headshot. No tak tohle věřím, ale, no tak. Lepší optiku říkám, to není ono. Hej, co? Jo, my máme dvě zbraně, to dokonce. Hele, já ti sejmu na dálku. Tady něco padlo. Ty krása, teď si už dáme viditelnost a trošku se posuneme tak, aby to bylo vychytaný. Libový, dobře. Teď si zase dáme neviditelnost, tak. Teď se jímám tebe. Ej, ej, ej. Dobrý. Opět neviditelnost. Tady odsaď, tadyhle toho musíme sejmout v první řadě. No, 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 granát ne.
Kde jsi? Tady. Ale zase tam ty veverky. Tady další. A já jsem si chtěl dát neviditelnost. Tyjo, ten pocit, když fakt člověk neví, tyjo, kde ten neviditel, ještě když jo, kdyby mohli ostatně použít neviditelnost, tak mě by z toho hráblo. Koukám, chladí jak svině. No tak jaký crisis, jo. Ale uchladí to, doufám. A to tam mám voxový chladič. Vím, že je úplně blbý, já si chci taky v brzký době kvůli tomu kupovat lepší. Protože on to dělá dost kravál a potom je to slyšet v nahrávání. Hej. Tady je další. Hej, no tak. Libový. Další na řadě. Ty krásu. Dobrý. No, už jako ty po tobě, takže. Najsi si tu nebyl sám, byl si tu se mnou. Neříkej, že ti moje společnost nedělá radost. Abys mě docela urazil, víš co. Tadyhle tohle teď konstímám. Hele, vystrž hlavu. No. Tak teď vypneme neviditelnost. Tak. A teď zase zapneme. Budem trollové. Tady není? Tam si zalezl. Jo, tady! Dobrý, teď se můžeš schovat tady. Tě nikdo neuvidí určitě. Energie se nám zatím doplní, tak. A můžeme jít dál. Ale tam jsem slyšel hlasy. Tak si zapnem. Ano, vizi, chvíli. Tady. Ne, to jsou jenom mrtvoly, ne? Tady. Jo, identifikujeme si je, to bude nejlepší. To nám dost pomůže. Tak. Tadyhle je blízko. Dělej. Hej. Hej. To se pěkně blbě střílí s tu nanovizí, takže kaša na ní. Tu krohu. Mějte tady tolik, jo. Myslím, že jsme si je identifikovali. Nope, další granát. Já, neviditelnost. Tuhle svině musíme sejmout, dobrý. Teď další svině. Hej, dobrý. To bylo a... Teďkon... Svině 2. Svině 2.0. To by bylo. A teď bychom si asi mohli... To vyřídit s tím... Ty krosu. Dobrý. My jsme si to mohli vyřídit rychle s tímhle. Hacknout to. Tak dělej, hackneme to. Libový. Tak, to je taky svině tohle. A to sejmem zrovna. Či ono nějak nemůže sejmout, nebo co? Dobrý, to by bylo. A je tady někdo ještě? Tadyhle je někdo. Nebo něco, hele. Jo, to není výbušný, ok, ono to vypadalo tak červeně, nadějně, a ono ne. Tak prej, ne? Dobře. Kde jsi? Vystrč hlavu, no. Vystrč tu hlavu! Můžeš vystrčit tu hlavu trochu na díl? Dobře, tak já si ti ukážu. Vyprovokuju tě. Jsem tady. Hej ty svině, ukaž se. Nakonec. Ne. Můžeš se ukázat trošku na díl? No konečně. To je to, co jsem potřeboval, tady další. Hele. Dobrý, to by bylo. Je tu ještě někdo? Protože moc ne ani. Tohle vybouchnem. Vybouchněte. Dobrý. Nechci tady mít s tím problémy. A teďkon si dávat bacha. Musíme. Je někdo ještě za náma ty? Ještě si to tady trošku identifikujeme. Je tady ještě.
Tak dobře. Takže musíme vychytat. Kde jsi? Kde je ta svině? Tady. Dobře. Ty kráso, dělej. Ne, to není dobrý. Máme už málo energie, yes! Tak si budeme krýt. No dobře, to tady mám vymyšlení, abych se tady mohl krýt. Díky oči, že jste to tady dali. Tam se to jenom tak chvěje. Tady. Už máme málo energie, super. Ej, už máme zase dost energie, ok. Tady, to si jmem. Ne, už zase nemáme energii, dobrý, no. Dobrý, dobrý, dobrý. Kdo pak je další na řadě? Tadyhle. Dobrý. A další na řadě? Už tady nikdo není? Tak tomu nějak nevěřím. A tady. Si nemůžeme, nemusíme dávat ani. No, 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 no. Dobrý. Dobrý, dobrý, hele, tadyhle něco, někdo, něco, něco. Jo, to je tohleto jenom. Hele, tebe sejmem prostě. Dobrý. Další někdo? Někde? Nic? To vypadá už, že tady nikdo není. To jsou jenom mrtvoli. Dobře, tak jdeme dál. Postupně tady to zase rozstřílim, kdyby náhodou při zpětným úniku nám tady něco chtělo ublížit. Když my bychom to mohli použít i na ostatní, ale to nevadí. A dobře, munice jsme si doplnili a... Ohoho, těžký kulomet jsme mohli použít, ale tak to už jedno. No dobrý. Teď to hacknout ještě. To jsme měli předtím udělat, to jsme mě trošku nevychytili, ale dobrý. Tak teď to hacknem. Hej, co děláš zase? Kde to musíme hacknout, jo? Neříkej, že to musíme proskočit. To prejheknout nejde? No dobře. Dobře, jak myslíš? Teď! Dobrý. Musíme si to dobře načasovat. Teďkon. Teď! Dobrý. To je dobrý, to je vychytaný. Tadyhle z toho se nic nevysunulo, ok. Tadyhle žádný lasery, dobře. A tadyhle, hele. To je vychytaný. Přijel nám výtah? Jo. Ty krásu, takový výtah. No to není výtah, nebo je to výtah? Však uvidíme. Jo, tady je další. Jo, tak vypadá to, že to je výtah. Dobrý výtah. Co? Je ve výtahu vážně, já tady nikoho nevím. Co? Svině. Viděl jsem tam granát nebo ne? Hej. Jo, prej se tím nehází granát, to dobře, tak to bude muset dělat. A dnesky po staru. Ty kuráso, tady. Já to čekal pořád ze zhora, to není fér. Dobře. To je dobře. To je dobrý. Romeo 1, Fulton Dam is fully automated, but the generators have failsafe overrides. Trigger the overrides and we shut off the power. Co je tohle? Tohle to je, wahahaha. Ty kuráso. To je dobrý. To je hodně dobrý. Oh, nálož. Granáty. Munice. Všechno si doplníme. To máme někam dát teďkon? Kam? To je ještě zamčený. Je, hacknout to máme. Tak, libový. To vypadá, že jsme si měli vzít spíš tohle. Dobře, je tu někdo? Nevítelnost, že by?
To je zbytečně teď si dávat neviditelnost. Tady je nikdo? Libovka? Tady ještě. Ne, už jsme viditelný. A tady je dobrý krytí, to je v pohodě. Tak, teďkon, tak. Ať na to dobře vidíme. Ať je vidíme dobře, tak. Zase skloníme. Necháme si dočerpat energii. Tadyhle je blízko docela, no. Tady by nás mohl orozit. Ty, oni přežijou headshoty, to není fair. Jsem zvyklý je na jeden headshot, že se je cítne hned. To by bylo. Ne, ještě žije. Hele, to si dělám někdy srandu. Tak si nakleknu k tomu, abych... Dobrý, teď už je to vychytaný, tak. Hoši, to nemá cenu, tadyhle to neprorazíte. Udělali jste si to velmi kvalitní totiž. Tak. Grana. To je fail se, ty krásu. Dobrý. Tohle je vychytaný zrovna. Další. Kde jsi? Hej? Ty tady jsou ty jo ještě. Hej, tady jich je docela jak svině, jo. Jsem mě nečekal, opravdu řekl. Že až tolik bych bylo. Použijem neviditelnost a ještě nanovizi. Tak. Headshotej. Dobře. Ale to vždycky hned vyčerpá energii, jo, to je blbý. Možná by to bylo lepší si identifikovat. To jsme věděli, kde jsou přesně. To by se hodně vyplatilo. A nebo starým dobrým způsobem. Rychle se vyklonit a pak zase zaklonit. Sniper? To je sniper. Fakt nenápadnej tam s tím, jak hlavně, že máš na sobě listí, ale tadyhle fakt není strom, takže tam ti to vůbec nepomůže. Na revize? Nikde nikdo? To vypadá nadějně, dobře, ještě si to identifikujeme brýlema. Tadyhle jsou jenom taky blbosti, ale to byla... Další někdo? Tam je něco. Varování. OK. Dobře. Ej, nanovizi jsem nechtěl, dobře. Tak, jdeme. A mě nenápadně, že jo? Jo, jasně, my to má ještě takhle, že jo, proč ne, taky. Tadyhle je nějaký svině. Jo, až takový svině, to jsem ani nečekal. Hej, co děláš? Co děláš? Já si to vyměnil? To není fair? Tak. Já pořád chci na ty brýle mačkat F-ko. Nevím proč, ale pořád to prostě mě to nutí. Z nějakého důvodu blíž k cíli. Děláš si srandu? Přepečka v zadném poli. Dobrý. On nás to ani nevidí dokonce a toto hacknem. To je libový. Ale chtělo by to lepší antivirák. Tak, co spustíte na letočka? Proč pořád si pletu tlačítka? Dobře, jdeme dál. Tohle už je kámoš. Radši si dáme ale brýle. Tohle v pohodě. Tadyhle jsou nějaký svině. Co to je tohle? Dobrý. Tadyhle ještě. To jsou asi lidi, co? Nebo ne? Ne, to je... Přelstí systém. Jo, jasný, tak. Tady už nikdo, ale tady ještě něco. Co to je zase, jo? Jo, to máme hacknout. Co to je? Už to bliká. Jo, to je jenom odraz z toho, tak to jo. Si to všechno identifikujeme, proč taky ne, že jo? Kdo ví, co to je? Hele, tady. Leknem. Leknem. Ale to nebylo za stolik zabezpečení. Náboje? Co děláš? Náboje, říkám. O, speciální munice. To máme jako plný, nebo co, že to nemůžeme vzít? Co to je? Hej, co to je tady? Děláš si za mě srandu? Tak proto tam byla ta lepka. Ano?
Už vím, co to znamenalo. To bylo velmi inteligentní se mít. Velmi, ale tak aspoň, hele. Ty kráso, za co? Za co, že se to vymění? Tam je stick 6. Já mám dvakrát tu stejnou zbraň, proč? K čemu? Vezmem si to. Se na to odemkne aspoň. Ty kráso, tak to vypadá zajímavě. Co pak tu má? Ho! Ty kráso, tomu se říká pistol tohle. Takový zaměřovač ještě? Na pistoli zaměřovač, no ty kráso. Tak to jo. Proč mě něco říká, že když stoupne na tu že to, nebo hadici, že to nebude dobrý. Nevadí, ale jsme stejně nemáme jít. Takže jdeme sem. Tady to je jenom takový, jako že si tam můžeme něco vzít, ale my máme jít sem. Je už nepřátelé, doufám, nebudou. Kudy tudy? No, to nemám tam nic. Tadyhle, tohleto, tady sem potřebujeme. Že jo? Cože? Kolik věcí to mám udělat? Půjdeme za tím hlavně modrým. Tady je taky další modrý, dobrý. Tak půjdeme za tím, co je blíž, takže tohle tímhle. Nevadí nám voda? Uvidíme. Nevadí, tak to je dobrý. Hej, ta voda je libová. Hej, tak to se zaplavem. No ale pod vodou vůbec nevidím. Což je trošku nevýhoda. Helikoptera, nope! To není dobrý. Nejdřív se postaráme o tu veliko... Ne, kašle na helikoptéru, tohle by bylo asi lepší nejdřív zničit. Dělej. Ale už jsou blíž nějak. Takže si vezmeme brejličky. To se zase něco vyložili, nebo co to je zase? Kašlem na vás. Hele. Jdeme nahoru, víte co? Ohoho, nebo takhle. Tudy, to bude lepší. Šachtou, nenápadně. To je, kdyby měli v šachtách miny. Tady, co to je? Tady nemusíme se sklánět, tady dlaně. Je tu něco vůbec? Je tu někdo? Haló? Hej! Jo! To je nevidět... Co, že to ne... Hele, hrnek! Hrnek! Tak jí. Hej, taška prolítla! Možná, že... No, to je dobrý. Dobře. Ale teďkon... Makám... Ej, co? To nebylo dobrý. Dobrý. Tady něco bylo, co jsme si mohli vzít, ale ještě... Co vypadalo hezky? Tohle. Oh! S bohem pistol! Kros! Kam jsme to chtěli jít, ale tady jsem dolů, co? Teď si ale vezmeme tuhle zbraň. Ne, tuhle! Tuhle. Jo, my můžeme jít dokonce tři? Tak proč jste to neřekli rovnou? Odhodíme. Waha. To byla taška. Nebo kufr teda. Jako jsem dolů, jo. Víte, jak opravdu jste si jistý, jestli to je tady bezpečný? Ta voda, to dělá voda? To roztačí, jo. No aspoň se přiučíme, jak funguje vodní elektrárna. Tady je to hezky ukázaný, názorně. Tam. Ej, to dělá ta voda? Asi jo, co? Vzhledem k tomu, že to tam je mokrý, tak je to dost pravděpodobný. A je to zasklený, takže tam nespadnu. Ej, ty krásy, to musí mít sílu jak svině. Kam jsem to chtěl, ale tohle. Vypnuli jsme to. Dobře, ještě druhý. Jsem říkal, že jsem přilítaj posily. Vzhledem k tomu, že jsem slyšel helikopteru. Hej. Tak. Dobře, tak tady jdeme na tu druhou... No, a ty nepřátelé, to je blbý. Tak si to tady radši budeme identifikovat. Takže si to tady trošku identifikujeme, hele, tadyhle. To jsou jenom... Víte, co to chce identifikovat nepřátelé, hra. Hlavně. Ať víme, kde se pohybujou. Tadyhle něco, to jsou... Ej. Jsou asi blízko už ty nepřátelé, co? Vypadá to tak. Už to asi tak bude. Že jsme si to hackli. Tohle ještě radši hackneme pro jistotu. Člověk nikdy neví.
Vlastně. A jistě je jednoduchý jeknout, takže to není problém jako. Tak. Teďka si ten nápadně, aby nás neviděli. A teď si je tadyhle trošku proskoumáme. My jsme věděli, kde kdo je. Ty krás! Dom! No. Kašle na brýle. To chce něco lepšího tohle. Hli. Kde to mám? Kde to mám? To jsem nechtěl. Jde si srandu? Hej! Jo, mám to pod čtyrkou. Ohoho! Adios, adios! Nevím, jak se řekne španělský helikoptéra, ale to nevadí. Helikoptéra? Kde jsi? Kámo, kde jsi? Jdem, opatrně. Nikde žádná helikoptéra. Nikde žádnou nevidím. Helikoptery. Kde pak jste? Nikde nikdo? To není moc dobrý. Já čekal helikoptéru. Tady byla helikoptéra. Hej, helikoptery. Kde jste? Já jsem na vás těšil, že vás rozstřílím. Ale no tak. To jako nebude, to si jako necháte jen tak vypnout tadyhle další. Generátor, jo. Bez nějakýho, bez nějakých, jako, že se nebudete se vůbec bránit, nic, jo. No dobře. Tohle necháme tadyhle. Vypálit. No jasně. To nám ale nepomohlo. Musíme to hacknout zase. Hacknem. Hacknem. Dobrý. Jdem dál, tohle radši taky. Ty krásu. Tady jsou ty lidi. No lidi. Lidi určitě. Tady jsou ty. Ty určitý předměty. Hýbající se. To jsem trošku nevychytal, když jsem řekl lidi. Nevadí. Tak. Nečekal jsem moc, že tady budou lidi a... Žádný lidi! Že tak nebudou, že tu budou lidi, jsem nečekal a ani se to nestalo, že bych ji tu potkal. Where? Kde jsi? Hle, můžeme si tam hodit granátek, takže... Jako, to není problém, víte co? Ale to je v pohodičce. Tady nikdo není? Já čekal, že tu někdo bude, když po nás někdo střílel, ne? Tady fakt nikdo není. OK. Snadný. Jo, teď jo, to se snažím. Oh no. Vypně to, dělej. Tak to prostě rozflákej. No to říkám. Ty kráv. Taky možný. Ho! Dobrý. Jsem říkal, rozflákej to, to všechno vyřeší. Stanu ještě Delta, jak mám vědět, kde to je. Ale, padá to tady. Padá! Dobrý. To tam trošku propadlo, ale to nevadí, to nás nezastaví. Hele, to červené světlo mi moc nepomáhá v tom, abych unikl. Tak si pojďte za mnou, hahaha. Svině. Ne. Musíme si přebít. Hoši, já tady na vás nemám na... No ale jdu. Pojďte si blíž. A další? Nikde? Tady ještě byl, tady byly dva, ne? Tady. Hele, mám tam střelit raketometem, nebo co? Mám vás, mám se naštvat? Ale tady se to nějak třepe, to není dobrý, já tě prostě rozstřílím, kámo. A je po tobě. A jde cej. Nevěděl bys to, kdybych ti to neřekl, co? Ej, tref se, víš co? Dobrý. Je tu ještě někdo? Fuck. Liko... Cože? Hej, co se ti stalo? Mina?
Ne. Že bys tady dal minu a dal šlápl na ní. Oh no, nepřítel. Další nepřítel. Kde jste, hoši? Tadyhle? Co si o sebe myslíš? Hele, má se to třepe, to není dobrý. No tak? No tak? Hele, ukaž tu svoji tlustou hlavu. Neviditelnost? Je tu ještě někdo? Ale máme jít sem, okej. Okay. Tady to nevypadá, že by tu bylo nějaký nebezpečí. Sem máme jít? Sem? Dolů? Jo, aha! Okej. Okay. Dobře. Waha! Zaplavem si trošku. Jo, tady se dá jít plout pod to. Tady, waha! To je krása. Tam ne, ale víš co. Zdá se, že by to byl hodně silný proud, ale mě to nikam nedá. Ty kros. Oh, tam bych nechcel spadnout. Dobrý, co tady? Hoho! Vychytaný. Pak bych skočil dolů, bejtevou. Na tu druhou stranu. No tak ho se střelíme, nebudeme něč umět, ne? Jumpni sem, kámo. Jo, já věděl, že to bude dobrý nápad. Tu krásu. Ale nějak to padá. To je v pohodě. Pár tip se neublíží. Jsi ocelovej muž. Tu krásu. To bude trošku zaplavený. Ne, voda. Hele, měl jsi myslet trošku na sebe taky, aby ti to neublížilo. Dobrý, jsme pod vodou. Nahoru, vyplav. Vyplav? Automat nebo já? Ah, dobrý, automat, zdá se. Teď až budeme doufat, že nás to nerozfláká, no ale nás to rozflákalo, ale dobrý. Nová pláž! Update! Více vody. Tak, to zbylo hodně. Další do... nějaký... stanice, dobře, ale to já myslím, že to se necháme na příště. Teď se mi to tady začalo pořádně líbit, jo. Musel jsem se do toho dostat, dal jsem si teda lehčí obtížnost, protože jsem... prostě v Crysisu takový začátečník, větší trošku takový, jako víte co. A bude to lepší prostě. Dobře, ale já se s vámi tedy rozloučím. Pokud se vám video líbilo, tak se nechte like, pokud se informovat o dalších videích, tak dejte odběr nebo subscribe a můžete taky dát psát dokonce, co se vám líbilo, co se vám nelíbilo a co by bylo třeba vylepšit. OK, takže se loučím a budu se na vás těšit. Čau. Počkat. Nejdřív až ten dialog. Já si zatím napiju. Jenom abychom to nevypli uprostřed dialogu, víte co. To je to, na co jsem čekal. Takže v příštím díle začneme tím, že budeme mít za úkol dostat se do stanice, kde Cell, nebo Cell teda spíš se to čte, kde Cell uchovává systém X, což je jejich takový alternativní zdroj energie. A ten musíme vypnout, aby už byli úplně bez energie a budou to mít prostě úplně někde úplně zkažený. Dobře, takže se loučím, ale opravdu, budu se nás tedy těšit. Takže čau.